písničky napsal Milan Lasica a hlasí propůjčila Hana Hegerová. Svoje čerešně nám teď předvede Emma Drobná. Ako mladé dievča, už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Bránila som sa viac menej úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, viedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým ľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Keď sa na vás chlapec zadívá úprene, ako tie čerešne, budete červené. A keď sa na vás šuhajú smeje pod fúzky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka, nič vám nepomôže zelená halúzka. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem všetkým. Emičko, já bych řekla, že to bylo dokonalý. Ďakujem veľmi pekne, díky moc. Myslím, že víc se tomu nemusí říkat. Ty nebudeš už víc hovořit, Marto. Dokonalý, vypadáš dokonale, zaspívala jsi to dokonale, šlo to z tebe dokonale, zatáhla jsi mě do příběhu, poslouchala jsem ten text a lahodilo to mýmu uchu, mýmu oku, jednička s hvězdičkou a postupuješ. Ďakujem veľmi pekne, díky moc. A to uvidíme samozřejmě. Emo, to bylo strašně zvláštní, protože ty si zpívala a já jsem slyšel ticho z toho sálu. Jo. Já mám pocit, že všichni byli nějakým způsobem fascinovaní nebo uhranutí z toho, co se tady odehrávalo. A bylo to strašně, bylo to skvělé. Tahle písnička od Jara Filipa, hudbu napsal Jaro Filip, tak
Bylo to nesmírně osobitý. A jedinou věc bych ti řekl, myslím si, že jak si na konci šla najednou do těch vejšek, jak si přijala, že to bylo úplně zbytečný, protože mě to vlastně porušilo tu nádhernou komorní náladu, takovou úplně mystickou, která se tady dělá během celé té písně. Ale tak to už je jenom otázka, jestli to třeba někomu se to zase líbilo. Díky moc. Ja len doplním ešte, určite to tu už bolo povedané, ale doplním ešte, Ondra text napísal Milan Lasica. Geniálny To text. bylo řečený právě Milan Lasica, ale byl řečený Jaro Filip. Jaro nebol, aha, No, tak táto kombinácia je smrtiaca. Kapela, fantasticky ste hrali, chlapci, krásne, klobúk dole. Ne. A pan Klápště hrál krásně na basu. To bolo, áno, kapela. Celý. Ema, ty keď nevyužiješ svoj potenciál, tak vieš čo, zostaň v Londýne a už sa neukazuj na Slovensku a v Čechách, lebo ty keď to neurobíš, tak ja už potom neviem, kto by to mal dokázať, keď ty nie. Ďakujem vám pekne. Využijem, určite sa budem snažiť. Nebudem vôbec rozoberať dnešný spevácky výkon, pretože nemám ani nič napísané. Počúval som to, či si mala ísť vyššie, alebo nie. Ako, môžeme sa o tom baviť, ale speváš výborne a čo sa budem opakovať furt. Díky moc. Ty jsi dneska, Emo, poslední soutěžící a já tady koukám na ty rodiče, co tam sedějí a já úplně si dokážu představit, jak oni musí být tak nervózní za vás. Prosím vás, teď všichni zatleskejte všem rodičům od všech dětí, co tady zpívali. Tak. Ale tady máma může být absolutně spokojená, jako perfektní výkon, souhlasím s Ondřejem, akorát, že na konci to vlastně bylo zbytečný, protože ty si do té věci dala maximum už předtím a fakt nádherný. Dneska vypadáš jako Marion Cotillard. Ano. Krása. Ďakujem pekne.